Jedná se o polohovou vadu, která se nazývá odborně metatarsus varus neboli metatarsus adductus, noha vbočená. Co se týče cvičení, tak měla byste cvičit nejlépe při každém přebalování, zhruba asi 5krát denně. Cvičení spočívá ve dvou takových jednoduchých cvicích. První cvik je dráždění nožičky po malíkové hraně. Tento cvik zhruba budete dělat asi 5 až 6krát. Vidíte reakci nožičky, kdy miminko vytáčí nožičku směrem za malíkem. Totéž cvičíme zrcadlově i na druhé nožičce. Vidíte krásnou odpověď nožičky miminka. Další cvik, který je velmi důležitý, spočívá v tom, že nožičku budeme pasivně vytáčet směrem za malíčkem. Vy pevně uchopíte nožku, zafixujete v oblasti kotníku a v tomto místě u vašeho palce. Nožičku nebo přednoží uchopíte do druhé ruky a pasivně budete vytáčet směrem za malíčkem. Nepospíchejte, cvik dělejte pomalu, každý ten cvik zhruba asi 20 až 30krát. V případě středních až těžších vád budeme po cvičení přidávat vázání. Vy si musíte zhotovit flanelové obinadlo nebo obinadla v případě oboustranné vady. Obinadlo je z flanelu, šířka obinadla to naměříte tak, že ohnete nožičku od tady této řasy k nejdelšímu prstíčku je šířka obinadla. Délka je zhruba 1,80 m až 2 metry. Na konci uděláte špičku a našijete tkaničky. Okraje neendlujte, necháme volně rozstříhané. Vázání probíhá tímto způsobem. Vždy odmotáváte směrem dovnitř 2krát. Teď se dostáváte směrem k palečku, pod prstíky, tady nožičku musíte vytočit za malíčkem a už jste opět na začátku na berci. Takhle budete pokračovat až do úplného vymotání obinadla. Na konci kolem berce nožičku zavážete. Po vázání musíte zkontrolovat správné prokrvení, to znamená, že prstíčky musí být krásně vidět a musí být růžové. Obinadlo necháváme do dalšího cvičení. S další polohovou vadou nožiček se můžeme setkat, a to s vadou odborně řečeno pes calcaneovalgus, neboli noha hákovitá. Charakteristické pro tuto vadu je, že nožička může být přilepená až k berci, někdy je i v kontaktu, může být vytočená patička směrem ven a co se týče pohybu, tak je omezený pohyb směrem jako do špičkovitého postavení. Při cvičení budeme potřebovat jakýkoliv dětský krém nebo olej. Maminka přiloží tento krém na nožičku na berec a bude hezky promasírovávat nožičku směrem opět jako do špičkovitého postavení. Tento cvik zabere jen malou chvíli, až se krém trošičku vstřebá. Budeme dělat další cvik, a to takový, že jenom nožičku budeme protahovat směrem zase do špičkovitého postavení. Tento cvik opět 20 až 30krát. V případě vytočení patičky směrem ven přidáváme další cvik, a to takový, že nožičku pevně zafixujeme v oblasti
kotníčku, druhou rukou budeme nožičku i s patou stáčet směrem dovnitř. Zase tento cvik děláme několikrát, pomaličku, nepospíchejte. K prevenci ploché nožky můžete přidat další cvik, a to takový, že vaším palcem zmáčknete oblast pod prstíčky na nožičce, lehce zatlačíte a děťátko vám reflexně skrčí prstíčky. Je to takový úchopový reflex. Tento cvik provádějte zhruba asi 5x až 6x.